se sám. Nikdo tady není. To je dobrá příležitost si toho Rittera podat. Tak dobře. Ale pozor. Je to zkušený policista. Jasně. Jo. To ať tě ani nenapadne. Otoč se. Pomalu. Ruce nad hlavu. Dělej! Nastup si. Rychle. Dělej! Od 7 jsem tady. Co ode mě? A představte si, že v tom autě folii. To není zakázané. Buď... Hele! Jste předběžně zatčen. Jméno neznám. Ten chlápek sem přišel a dal mi peníze na ruku. Ale mám číslo jeho mobilu. To vy jste nás dostal do časového tlaku. Kdo musí jednat rychle, dělá chyby. Ulečí. To je pravda. Ale na nás hned tak nepřijde. Dostaneme ho. Spolehněte se. Kluci, došli mi náboje. Mně taky. Tak dělej, něco vymysli. Sundej ho! Je na boční straně. Ano, máme ji. Ano.